Tohle je jeden z ptačích ostrovů. Místo našich klukovských her, a to poměrně dost častých. Tady teče jedno rameno Chrudimky, které obkružuje tohle místo. Ptačí ostrov se tomu říkalo proto, že tady bylo obrovské hnízdiště havranů. Lidi to tady v té době likvidovali, ještě nebyli žádní ochránci přírody, takže ptáky stříleli a my jsme poměrně dost často tady našli na stromě přibitou hlavu havrana, asi pro výstrahu těm ostatním havranům, kteří by snad tady chtěli hnízdit.